Patří k řádu dvoukřídlého hmyzu. Velká je od 7 do 13 mm. Říká se jí bodalka nebo vodavka. Nejznámější je ale pod jménem moucha cece. Právě ona je přenašečem takzvané spavé nemoci. Na začátku je třeba trochu upřesnit to, co jsme uvedli v úvodu. Spavou nemoc, tedy takzvanou africkou trypanosomiázu, způsobuje parazit jménem Trypanosoma spavičná. Právě tohoto bičíkovce přenáší moucha cece. Ta se dá od mouchy domácí snadno rozeznat, když sedí, má křídla přeložená přes sebe, rovnoběžně s tělem. Rozhlížet se s obavami kolem sebe ale určitě nemusíte, tedy pokud právě nejste někde v rovníkové Africe. Právě tam totiž cece žije. Teď už ale ke spavé nemoci. Ta se na člověka samozřejmě mimo jiné přenáší kousnutím nakažené mouchy cece. Projevy propukající nemoci jsou různé. V první fázi jsou příznaky podobné chřipce. Objevuje se horečka, bolest hlavy, slabost nebo bolest kloubů. Když se spavá nemoc v této fázi neléčí, přechází do druhé fáze, kdy je už parazitem napadena centrální nervová soustava. Potom přichází zmatenost, křeče, ale někdy také agresivní chování, přecházející v napadání ostatních. Nejtypičtějším symptomem je pak upadání do spánku, podle kterého má nemoc jméno. V roce 1990 na spavou nemoc zemřelo 34 tisíc lidí, o 20 let později 9 tisíc. Od roku 2018 existuje lék, který se dá podávat perorálně. Účinný je v obou fázích nemoci.